Ukážeme si, jak nastavit datum, čas a zobrazení teplot. Takže jdeme do menu. Tady najedeme na nastavení, potvrdíme. Teď už vidíme, že si můžeme jakkoliv měnit datum. Máme nastavený, takže přepíšeme, jak budeme potřebovat a čas. Můžeme měnit jazyk. Letní čas můžeme nastavit zobrazení teplot. Tady vidíme, že nám to bude ukazovat jak prostor, tak teplou vodu v boileru. Nebo to můžeme vypnout, nebo jenom prostor, jenom teplou vodu a oboje. Potvrdíme, vyskočíme.